Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky. A někteří chtěli vědět něco o terminálu. A občas se někdo zeptá: A uděláš něco o terminálu? Terminál není moc potřeba k ovládání Linuxu na uživatelské úrovni, avšak někdy se terminál hodí. Buď proto, že terminál vám nabízí mnohem více možností v některých případech, nebo je Ovládání s ním rychlejší Linuxu a v některých případech naopak pomalejší, takže musíte zvážit vždycky pro a proti. Každopádně umět v terminálu se hodí. No a někdy si můžete připadat jako borec. Takže, OK, začneme, zkusím to udělat nějak, aby to bylo srozumitelné a hlavně pochopitelné a hlavně, abyste pochopili ten princip, jak to funguje. Začneme. Takže, když už otevřeme terminál, tak tu máme, ze začátku se nám tu něco vypíše. V normálních případech defaultně se vypisuje uživatelské jméno, pak zavináč a pak jméno počítače. To se hodí, pokud spravujete více počítačů. Tak se to hodí, protože pak víte, na jakém počítači jste, pod jakým uživatelem jste. Pokud spravujete jenom jeden daný počítač a někdy se k, nějakému, k něčemu jinému nepřipojíte, tak je vám to asi k ničemu a můžete si tam dopsat cokoliv chcete a nemusíte to tam mít nastavené defaultně. Každopádně, pokud chcete, aby se vám to vypisovalo, tak. Tak lepší je to nechat defaultně. Pokud spravujete více věcí a nejste zmatení a víte, kde přesně jste, jen co se na to podíváte. Takže, OK. Máme tu tedy jméno na začátku, jméno počítače. Je to jako s mailem, máte jméno vašeho mailu a pak službu, u které jste, tak teď máte jméno uživatele a počítač, na kterém jste. Je to, myslím, pochopitelné. Tak jo. A teď už můžeme začít psát nějaké příkazy. Tak první se můžeme podívat na obsah složky. Nebo už teď jsme ve složce. Ve chvíli, kdy otevřete terminál, tak se automaticky ve své domovské složce, to si ukážeme, příkazem LS se podíváme do obsahu složky, ve které jsme, a vidíme, máme tu dokumenty, hudba, obrázky, plocha a tak dále. Takže jsme ve své domovské složce. Pokud bychom chtěli být někde jinde, třeba bychom chtěli být v kořenovém adresáři, tak dáme CD a dáme lomítko a přesuneme se do kořenového a když si píšeme les, tak tu máme bin, bod, dev, home, media, bla bla, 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 Dobře, přesuneme se zpátky do našeho domovského, což uděláme CD. A jsme zase v domovském, můžeme si to zase ukázat, ls. A máme výpis. Dobře, tak tu máme základ. První jsme teda ve svém domovském adresáři. Teď, jak se v něm teda posouvat? To taky začneme CD. A dozadu si vypíšeme danou složku, do které se chceme přesunout. Takže chceme jít třeba do plochy. Takže napíšeme jenom plocha. A jsme v ploše. Zase můžeme dát LS. A co máme na ploše? Máme tu spoustu věcí. A tak chceme jít zase do složky a dám, jdeme do složky projekt. Takže dáme pro, jak, projekt. A napsal jsem to špatně, vidíte, v příkaz projekt nebyl nalezen. Možná jste měli na mysli projekt CT v debalíčku Tomatom můžete nainstalovat pomocí tak. Pokud jsme měli něco jiného na mysli, ovšem my jsme jenom na sebe blbě v příkaz, takže napíšeme CD a pak až napíšeme projekt. Dobře, jsme zase v projektu, dáme LS. Dobře. A máme tu sudo jpg, což je obrázek. Ale teď to zkusme trošku nějak jinak. Protože my se nemusíme třesovat, jenom známe, jako adresář zase si vypíšeme, zase půjdeme do adresáře, který jsme si vypsali a tak dále, a tak dále. Protože je to zdlouhavé. Takže se vrátíme zpátky do domovského adresáře, což uděláme cd. Jsme zpátky. Když vypíšu, tak vidíte, že jsme v tom samém adresáři. A teď, Jinak. Teď se prostě posuneme tím, že už známe cestu, tak napíšeme jenom cestu, takže dáme jenom CD. A pak napíšeme plocha lomeno. Projekt. A jestli tu nemám překlep, tak by se měli být v projektu Teď chceme něco udělat. Chceme udělat něco dynamického, ať už v tom něco děláme, nemusíme pořád jenom procházet složky. Tak si vytvoříme složku v tomto projektu, což MK mkdir a název složky, jak ho pojmenujeme, tarot třeba. Tak a zase si dáme vypsat, a měli bychom tu mít složku Tarot. Tak teď zkusíme přejít do složky Tarot. Tak jenom CD. Tak jsme ve složce Tarot. Ta, ta je zatím prázdná, teda. Tak si vytvoříme nějaký textový dokument. Vytvořit ho můžeme různými způsoby, ale jde o to, že vždycky spustíme nějaký textový editor, který je určený pro terminál, když pracujeme v terminálu. Těch je několik, může to být Vim, může to být Emerek, může to být třeba Nano. Já mám rád Nano, protože je to jednoduché a já mám rád jednoduché věci a v terminálu, když už něco edituju, tak tak to dělám na úrovni, kdy mi stačí psát text normální a nepotřebuji nic extra kolem toho vymýšlet a tak dále. Prostě mám rád jenom naprostou jednoduchost, co největší jednoduchost. Takže mám raději, nejraději nano, tak tu jáme přes nano. Takže tu jáme tak, že napíšeme nano, co, což je program. Ale teď potřebujeme něco dál. Takže prostě napíšeme to, jak se má jmenovat ten soubor, který vytvoříme. Takže dáme třeba test.txt Pokud ve složce už bude test.txt vytvořený, tak se nám otevře text txt. Pokud vytvořený není, tak se nám vytvoří prázdný dokument. Tedy nový dokument, takže tak. To si ukážeme, takže dáme OK. A už jsme v nanu. A teď si můžeme psát, co chceme, takže napíšeme Linux je yeah, bomba. Tak, super, máme. A teď dole máme několik příkazu, které tu můžeme mít, ta šipečka nahoru, si to představte, že je to ctrl, protože to je ctrl a chceme to uložit, takže jsme dali ctrl o, zapsat, OK a teď dáme ctrl x a ukončili jsme to a teď dáme znovu ten příkaz, ten, tentokrát už bychom tam ale měli mít text. Takže OK. A máme tam ten text, který jsme chtěli. Takže zase už to můžeme ukončit, vidíme, že to funguje. Takže to jsme měli, teda vytvořili jsme text. Ale někdo si možná řekne, to je celé v terminálu. Já si vědět, jestli ten text existuje prostě, když si otevřu sám složku. A to můžeme taky udělat, protože terminál umí spouštět soubory. Pokud znáte jejich teda názvy, tak je můžete spustit tím, že napíšete název toho programu. A my víme, že tu máme Nautilus, takže napíšeme jenom Nautilus. A máme tu otevřený Nautilus. Takže půjdeme teda na plochu, máme tu ten projekt a v projektu jsme si vytvořili složku Tarot, takže vidíme, Tarot tu je, otevřeme a máme tu test TXT, ten si otevřeme, otevřelo se nám to v Geditu a vidíme, Linux je bomba, takže všechno funguje tak, jak má. Takže Nautilus můžeme zavřít tak máme to. vidíte, že když pracujeme někde v nějakém programu, tak se nám tu otevírá různé info k němu. Takže vidíme tu, že tu máme Nautilus 3.0, ale máme tu nějaký runtime error. kdy se podíváme dál, typ folder color menu, takže předpokládám, že je to tím, že nepoužívám výchozí barvičky v Nautilus. Stylu, ale mám prostě tam nějaké téma tam svojehozené a proto mi to hází error. Takže, ale to je v pořádku, protože tam mám své vlastní téma a předpokládám s tím, že že to tak je. Takže to není pro mě vůbec důležité. Tento error není pro mě nijak signifikantní. Neznamená to v podstatě vůbec nic. OK, takže máme teda... My jsme teda ve služce Tarot. Teď třeba chceme ovšem, dejme tomu, složku. A teď jste přesunout dnes složku, ten soubor. Ještě si teda jednou podíváme. Máme tam ten soubor, takže OK. Takže ho chceme přesunout a chceme ho přesunout do projektu. To jáme, takže napíšeme zase příkaz. Vždycky, když píšeme na začátku něco, tak je to příkaz. Takže jste si mohli všimnout CD, LS, cokoliv. Příkaz pro přesun je MV. Takže napíšeme MV. Teď, co chceme? TST, TXT a pak napíšeme celou cestu, což bude hodně složitý, takže to bude home. Oh. Hmm. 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 A já, já mám špatně napsaný. A tady k TEST jste si všimli, že jsem tam udělal chybu, chybičku, tak snad je to jenom jediná chybička, kterou jsem tu napsal v celém textu, což nevadí, protože vždycky, když dáte šipku nahoru, tak se vám objeví předchozí příkaz, který jste použili, takže nemusíte všechno znovu vypisovat, když uděláte chybu. Takže tady k jenom přepíšu na TEST txt a teď se podíváme, jestli nám se to přesune nic se nám nevypsalo, žádná chybička, takže by to tam mělo být, takže když dáme s teď, tak v Taratu nic není, takže se přesuneme o něco výše. CD. Samozřejmě vždycky máme nějaký příkaz, mezera a něco a vždycky jsou mezi tím mezery. Tak, kdyby vám něco nešlo, tak třeba mezerám. A teď si dáme LS. A vidíme, že tu máme to přesunuté. OK, a teď dáme jeden příkaz, který je velice nebezpečný. No, nebezpečný na není nic, když víte, co děláte. A to je mazání. Ne, mazání je vždycky nebezpečné, protože prostě mažete. Jo. <laughs> OK, <laughs> rozumíme si rm remove a napíšeme test txt test txt a smažeme daný soubor dáme ls a už tu není. Dobře, a teď chceme smazat složku. Se složkou je to trošku složitější. Protože tam nepíšeme rm, ale napíšeme rm, a pak tu zadáme něco, čemu se říká parametr, a parametr bude r. A teď napíšeme teda ta rot. Rot. Dobře. Ta rot. OK, a už by to nemělo být, takže dáme ls a vidíme, ta to není. Tak jo, to jsme měli, takže jsme si ukázovali, jak se vytváří, jak se přesuvá. když se kopíruje, tak je to tuším cp, ale teď dejme tomu, že nevím, co je cp, ale ještě se řekneme něco grm, ještě abych, abych nepřeskakoval, RM je důležité si dávat pozor, pokud někde vidíte někde RM. Víte, jak se kopírují příkazy do terminálu a tak dále a tak dále. Tak nebezpečné je právě to RM. A říkám, dejte si na ní pozor, kdybych byl nějaký joukař a měl RM, tak musíte vědět, co se mážem. a dávat si na to pozor. Protože když napíšete RM, R, a F, což je známé rmrf, které je nebezpečné, a napíšete tam tohle za to, tak už jsme si ukázali, že když napíšeme CD, co se stane? Kam se přesuneme? Ještě jednou si to vrátíme. Takže vidíme, že se přesuneme do kuřenového adresáře. A pokud dáme RM, R, co znamená, že smazat i složky, i soubory. A když dáme F, tak F znamená bez obtání. Takže i když se jedná o nějaké nebezpečné mazání, kde by se měl zeptat, jakože opravdu chcete smazat, tak se to bude ignorovat. Takže když napíšete RM, R, F a RM, F a co chcete smazat a dáváte tam jenom lomeno, tak smažete celý kořenový adresář. Takže smažete naprosto všechno. Smažete home, smažete boot, smažete proč, run, snap, temp, boy. Prostě si smažete systém. <laughs> Takže jak zlikvidovat Linux? Rm. Rf lomeno a jste v háji. Jakmile tohle potvrdíte, tak jste v háji. Proto vždycky, když vidíte rm, což je příkaz pro mazání, tak si dejte pozor, co vlastně mažete. Proto je to nebezpečné, prostě, když je někde rm, dávejte si pozor. Protože jakmile chce něco, něco smazat, tak musíte vědět, co chce smazat a jaké byste s toho měli mít problémy, když bude RM, RF, třeba, já nevím, test, TXT, tak se nic nestane, protože vám to smaže jenom test, TXT. Je, smaže vám to bez optání, ale pořád, což i normálně se neptá, protože to není žádný zásadní. Není to nic zásadního, pro systém tak to smaží normálně, ale, ale pokud tam máte lomítko, tak tak je to cesta do kořenového adresáře a v tom by mohl být problém, takže si dávajte pozor, co máš, když zadáváte příkazy do terminálu, tak si dávajte pozor, co ty příkazy znamenají. I proto je vědě dobré znát terminál a když už někdo kopíruje příkazy do, do terminálu, tak si dát pozor, co tam kopíruje. A teď se vrátíme zpátky k tomu, co, o čem jsem chtěl mluvit a vůbec ne o čem jsem chtěl mluvit. Uh, uh, jo, když nevíte jaký příkaz je jaký, uh, tak nám slouží manuál. Zase první napíšeme příkaz a potom napíšeme co. Takže první man a potom dáme třeba cp a zjistíme, co je příkaz cp. Takže pokud to máme v manuálu a manuál nám ukazuje... Copy files and directories. Prostě mazání souborů a složek. Je už hrabé. Kopírování souborů a složek. Takže. To je v pohodě. Když, no, když tu máte manuál, tak je to super, protože si tu můžete podívat, kromě to samotného příkazu, co znamená, tak tu máme ještě, které parametry k tomu můžeme použít, takže tu vidíme, co všechno se dá použít a různé poznámky. Když chceme z manuálu odejít, tak smáčkáme Q. A jak jsme si třeba řekli, Remo je nebezpečné, tak dáme MAN. První se zadává příkaz, ano. A pak k RM. A tady máme už RM, Remove Files and Directories. A tady máme právě, co to znamená, tedy F, tu máme, že opravdu ignoruje cokoliv. Naopak tady, k, když napíšete parametry i, tak se vždycky zeptá, opravdu chcete to vymazat a musíte to vždycky potvrdit. A tady remove directories and there's, no prostě vymazat složky a všechny obsah v nich. Klidně, takže to je parametr R. Uh, a rf je složení parametrů r a f. Takže ono stačí napsat pomlčku rf. Nemusíte tam mít dvě pomlčky. A služí se vám to do jednoho příkazu, takže pak to může končit katastroficky. OK. Uh, tak, to jsme si ukázali. Uh, co si ještě teda neukázali, asi budete chtít vědět třeba, jak instalovat soubory. Zde je důležité, co chcete instalovat a jako máte distribuci. Jako respektive, co chcete instalovat, pokud jsou to balíky, tak záleží na vaší distribuci, pokud víte, že to máte na Flatpak nebo Snap tak tam už jsou to příkazy pro left, pack a snap. Pokud máte balíčky, tak jde o to, co používáte. Můžete používat a potom můžete používat Yum, můžete používat cokoliv. A právě podle toho, co používáte, tak podle toho se s ním bavíte. Takže většinou, když chcete instalovat balíčky, tak potřebujete být pod super uživatelem. Takže tu játe tak buď, že napíšete SU a pak píšete dál příkazy a všechno, co napíšete, bude všechno pod superuživatelem. Ovšem více se doporučuje používat sudo. Takže napsat sudo. A sudo je dočasný uživatel, takže trvá jenom dočasnou dobu. Tak OK, sudo. Pokud chceme něco instalovat právě přes apt, tak apt get. A pak, když se instalovat, tak napíšete install. A pak napíšete ně něco cokoliv, jak se ten balíček jmenuje, prostě nějaký název balíčku. Pokud používáte Yum, a píšete sudo yum yum install ale musí to být vždy tak jednoduché ale vidíme tu tu samou posloupnost, máme tu první chceme super uživatele potom zase od, přes co to chceme dělat, a potom co chceme dělat, a potom název balíčku. Tak posloupnost je super v tom, že když znáte posloupnost, tak víte, jak, jak věci psát a nepřemýšlíte, co má být první, co druhá, a tak dále. Prostě to, jak chcete, abyste dělal posloupně, tak OK. Ale musí to být tak jednoduché. Pokud máte třeba Pac-Man, tak je instalace u... jiná. A musíte napsat Pacman. A je to, tuším, pomlčka S. A pak napíšete no, ze v toho balíku, který chcete nainstalovat. Takže nemusí tam být vždy install. Opravdu se to liší podle toho, co používáte. Jenom na to vás chci jako upozornit, že... Takže tak. OK, a nebudeme si ukazovat příkazy na všechno. A vlastně nebudeme ani nic instalovat, takže nepotřebuji napsat sudo. Sudo je právě proto, když potřebujete oprávnění, tak pak zadáte heslo, ať můžete něco nainstalovat. Když víte, že se vás to ptá často na heslo, nebo to potřebuje oprávnění, tak napíšete sudo. Pokud víte, že to nepotřebuje oprávnění, vůbec žádné sudo nemusíte psát, třeba jak jsme tu měli po i v složkách, přesouvání, mazání a tak dále. Nepotřebovali jsme Žádné oprávnění zatím, takže jsem nemusel psát sudo. Kdyby jsme ho potřebovali, tak napíšu první sudo a pak napíšu příkaz a tak dále. Tak, OK. Pokud si chceme něco najít, tak můžeme taky napsat apot. A teď já používám, pokud si něco najít, tak se do... tak někdo píše apt. cech... cech nebo... Jak jak to je, já to nepoužívám. A search. Ovšem, to vypadá celkem blbě. Ještě si najdeme pro apu to teda. Abych jsme si ukázali, mám, jak je to opravdu. A je to apot to... cache, nebo tak nějak to je. Počkej. Asi najdu, jak to je. Takže si to nikdy nepamatuju protože to je říká, nepoužívám. A pot sache. OK. A potom saché. Teda. A poté A ukážu vám, proč to nepoužívám. -a search. A dáme si tam, co chceme najít. Libre, LibreOffice třeba. A teď si najdeme LibreOffice. A tohle nám udělá, když napíšeme. zach. Máme to jako dost balíčků a je to fajn, ale je to takové hrozně ošklivé. A mi se to prostě nelíbí. Takže já používám trošku jiný příkaz a to je prostě, že to napíšu bez sacha. Napíšu. Napíšu jenom search. Je to jednodušší, rychleji se to napíše a výsledek je takový. Najednou to tu máme všechno mnohem přehlednější a vidíme, co jsem nainstalovat. Vypsali se nám tady nějaké balíky, které mají něco společného z LibreOffice Libra a vidíme, že i z OpenOffice a my si teda najdeme ten balík, který my chceme, takže si to trošku prošmedíme a bude to balík tady. Pokud budeme chtít pak instalovat, tak napíšeme sudo a potom get install a napíšeme jenom LibreOffice, protože vidíme tu popisek, protože všechno tu má popisky, co je k čemu. A tak vidíme, že je to Office Productive Suite MetaPage. Meta Page. meta Page znamená, že je to v podstatě hromada balíků v jednom. Jinými slovy, na, na se vám všechno, nainstaluje se vám databáze, writer, impress, calc, tady a tak dále a tak dále. Pokud chceme nainstalovat jenom něco konkrétního, třeba v Writer, tak je to tuší Office Polmička, tady máme Calc, rovná jsme chtěli Office, Product, Suite, bla bla bla. A, a tuším, že by stač, stačilo napsat jenom Product, zase. A tady je vždycky co? driving, a tak dále a tak dále. k čemu to slouží, když se nastane jenom v writer, tak se nainstaluje jenom v writer, takže nepotřebuji instalovat celý balíček LibreOffice a nainstaluje na, na se jenom v writer a tak dále. Um, prostě tady vidíme, jaké máme balíky, jak, jakou možnost, co máme instalovat, je to trošku široké, že je tu hodně těch balíků, nám to najde, ale, ale jde to, jde si tam najít, co chceme. Pokud chceme instalovat z terminálu, pak můžeme samozřejmě odinstalovat a tak dále a tak dále, dále, remove a tak dále a teď tu máme velký bordel takže si to tu vyčistíme celé AR napíšeme a máme tu prázdný OK takže po bordelu ani stopy a, teď chceme snap snap je jednoduchý instalace ze snapu a můžeme se i podívat, co máme na instalované mimochodem. A dejme tomu, hodíme si nějaký list, si vypíšeme snap. A vypíšeme si, co máme ve snapu tady. List by to mělo být. A máme tu, co tu máme. Pokud chceme instalovat, nebo hledat, první se něco najdeme, takže chceme třeba, já nevím, co nás tak napadne, třeba VLC nebo já nevím, cokoliv, já nevím, jo, VLC můžeme se podívat. So, to mám nainstalované, ale Snap. A pro vyhledávání příkaz find find d. A dáme LibreOffice, třeba ten tu nevidím vypsaný. A hledali jsme třetím taky LibreOffice, tak, tak zůstaneme, pořád u balíčku a ukážeme se u LibreOffice. Našlo nám to LibreOffice a projekt Libra Projekt Management Software Alternative for Microsoft Project. Ani jsem nevěděl, že něco takové existuje, ale. Ale můžete to vyzkoušet. máte nějakou alternativu k Microsoft Project. OK. Um, ani něco je Microsoft Project. No, to je jedno. Každopádně, uh, máme tu i LibreOffice nahoře. A pokud bychom ho chtěli nainstalovat, máme tu název balíčku, takže by to pak bylo jednoduché. Napsali bychom ještě jenom Snap, napsali bychom install a napsali bychom libreoffice. Dali bychom enter a nainstalo a nainstalovalo by se nám to. Takže zase jednoduché máme tu nějaký máme tu říkejme tomu správce zase nebo manažer nebo jak prostě jak je Apt, jak je Yum, jak tu máme Snap, prostě všechno je na jednom brdo, a tak tu máme prostě Snap, Install, jakože ten příkaz na jedno, je na jednom brdo, Install a co chceme instalovat, protože dává smysl. Pokud máme ovšem flatpacky, tak je to mnohem složitější, což je paradoxní, ale, ale ono to dává smysl. No, nedává to smysl, ale OK. Uh, Možná trošku to dává smysl, ne. A chceme flatpacky, tak napíšeme flatpack a dáme si list zase a necháme si vypsat, co tu máme ve flatpacku. Je, tu už je bordel. Já mám to ještě jednou počkej. Tak. Máme tu ve FlatPacku několik věcí, co se vzpůsobí k FlatPacku, ale my chceme vypsat jenom aplikace, takže to napíše jenom, Apple. A máme tu vypsané aplikace. A OK, máme tu aplikaci. Všimněte si, že je tu novinka, která je ID aplikace. Pak je tu verze, jaká je to větev a tohle je fajn, když nastavujete oprávnění, tak vědět instalaci, jestli je tam systém, nebo jestli je tam user a tak dále. Takže to se pak tam vypisuje. A tak daleko asi nedostaneme, protože to Linux pro začátečníky, a tak daleko se asi nebudeme dostávat pro nastavování parametrů nebo přepsání oprávnění, ale ale instalace budeme pokud chceme něco vyhledat zase e, tak to není find, ale je to jako u apt takže napíšeme flatpak, search a dáme LibreOffice. Zase. Tak buď to píšu blbě, nebo není. Jo, píšu to blbě. Office. <laughs> Chybilo mi tam O, OK. Zkusíme to teď. Tak jo, máme tu já už LibreOffice, když jsme se ho napsali správně, máme tu ID. To je důležité proto, protože když chceme instalovat, tak je to naprosto odlišné od všeho, co se tu teď viděli. Takže napíšeme, to je jako apot. install a teď Potřebujeme repozitář. To je FlatHub. A potom nenapíšeme LibreOffice, ale Ctrl-Shift-C a Ctrl-Shift-V a kopírujeme ID. Rozdíl je v tom, že to je, je to normální, s čím pracujeme, co chceme dělat, ale teď dáme, odkud to chceme dělat, odkud, což ještě není takový divný, a na poslední, ale ta divnost je, že místo názvu dáme ID. A když dá, bych dál Enter, tak chce mi najít celé LibreOffice ve Flatpacku. Tak. Kdybyste chtěli vědět o dalších příkazech ve Flatpacku, tak není nic jednoduššího. Když máme například apt, tak stačí dát manuál apt. U Flatpacku pak zadáme pomlučka H by to mělo stačit, jo. Pomlučka H, anebo dvě pomlučky a help, jak chcete. Teď vidíme, jakože v help je, jak vyvolat help. Jako na to už je trošku pozdě, podle mě, jo, ale, ale OK. A teď máme další příkazy, které můžeme udělat. Je to tu velice jednoduše napsané, takže ten parametr, jak instalovat, tak to máte jenom No máte install a můžete instalovat. Já říkám OK. Tam mi si nepomůže, ale OK. Ale máme tu prostě hmm, install, update, uninstall, list, co jsme si vypisovali, informace pro nainstalovanou aplikaci či prostředí. A tak dále, a tak dále. Jenom si pamatujte, že vždycky místo místo názvu aplikace se zadává ID. To je ten rozdíl u Flatpaku. Zadává se tam ID. Uh, umístit aplikaci nebo, nebo prostředí na vyměnitelné médium. Tady máme search. Spustit aplikaci. Uh, nestačí napsat název aplikace, ale pokud chcete, ve Flatpaku pracovat, tak musíte. Musíte. He, víte co? Napsat Flatpak run, tuším, to bude Flatpak run a název aplikace. Vy ho chcete z terminálu. A pokud chcete zabít, tak je to kill, což je běžný příkaz. Vypsat spuštěná aplikace PS, taky běžný příkaz. byl sestavení aplikace. Má, máte tu. Já si nemyslím, že je to ani nějaký přesný název, přesný jakože popis, mnohem přesnější je manuál, třeba když si vyhodíte v terminálu, ale je to spíš takový, jakože takový nástřel, jakože jaký použít příkaz, ale to, jak bude ten příkaz vypadat, jako jak to bude za sebou všechno vypsané, to, to se z toho špatně, špatně usuzuje, ale dá se předpokládat, že na začátku je flatpack, pak je příkaz, co chcete dělat a potom napíšete ID, pokud ovšem nechcete se mrknout první nebo nechcete ukázat první, podívej se do Flathubu a tam instaluji, tak samozřejmě tam se píše před tu, tu dané ID ještě Flathub. Je to celkem jako logický. Clear je samozřejmě super příkaz. A pokud chcete vědět, kolik máte ramky když máte volné ramky, tak napíšete free. A problém je, že ukážeme si, free je tam hodně čísel a nic vám to neřekne. Takže si to napíšeme s parametrem H, což znamená, že je to human, jakože v, lidském, v lidské řeči. A tady už... Na je to tu jasné. Máme tu 7,8 GB, což je prostě normálních 8 GB RAM. Uh, používaných je 1,6 GB, volných 430 MB, úžasné. <laughs> Ale všechno máme naházené v, bu v ce cech buffer, takže to je v podě A sdílených jsou sdílených je 14 mega. A swap máme, máme tu nějaký spoužitý swap, 1,3 mega. Divný, ale, ale jo. <laughs> Proč ne? A, a, máme tu něco free, OK. Takže víme, kolik je, kolik je, kolik je používáno, kolik máme volného a tak. Jelikož teď nahrávám zvuk, obraz a tak. Já to beru. Ale teď chceme vědět, co nám kolik žere a tak dále a tak dále. Takový lepší info. Tak to je top. Napíšeme top. Ještě existuje htop, což je takový jakože mnohem hezčí věcička, ovšem není to z základu v terminálu, Můžete si ji zase doinstalovat, sudo a potom get hotop, nainstalujete a můžete v terminálu používat htop. Já ukazuju, co je v základu v terminálu, nejčastěji bývá a to je prostě top. Tak OK, tady máme možno, tady máme zase kolik máme siždaných jakých ram a tak dále. Zase se v to nevyznáme, protože je to hromadu čísel. A takže nás to netrápí, memoria swap, ale máme tu dole, co nám nejvíc žere CPU a nejvíc nám žere nahrávání obrazu. Pak tu máme XORG, XK, což dává smysl a <laughs> v této situaci. A pak máme Audacity. Tak, Samozřejmě i samotný top něco žere, že? takže ho tu máme taky. Ano, pak jsou to věci, které nám CPU skoro vůbec nežerou, protože zrovna spinkají a to jsou všechny ty další tady k ty věci. OK. Pokud bychom chtěli něco zabít, tak, napí... zmášleme k a napíšeme PIT, teda co chceme z toho zabít. A jako defaultní nám to dává, Na, nám stačí zvážnout jenom Enter, v podstatě, a zabijeme proces, který nám to nejvíc vytěžuje. A to je Simply Screen Recorder, což ovšem nechceme, protože nahráváme. Takže dáme OK, vrátili jsme to. Zdá se, že nám to nezabilo, simple Screen Recorder, takže jsme, jsem velice šťastný. A můžeme to ukončit, takže teď dáme kvečko, ukončíme topku. Top. A ještě bychom si mohli ukázat zabíjení, pokud znáte název a nechcete vědět, kolik vám co žere a tak dále. Ale víte, že vám prostě něco zamrzlo a je zbytečné jít do topu. No já si spustím tedy spustím si wire třeba. Mohli jsme se zapnout, kdy se napsali wire pomlčka desktop a OK. Dobře. Tak. Takže máme spuštěný wire a teď ho chceme zabít a víme, jak se jmenuje. Takže dáme kill a kill all, zabít všechny vlákna v podstatě. A pak napíšeme název programu, ale můžeme to udělat ještě trošku nějak jinak. Můžeme to buď to udělat s parametrem 9, a nebo to můžeme udělat jenom kill all. Já použiju parametr 9, teda, A, a, a zabiju VAR. Jmenuje se tu ten proces, proces ne VAR, ale VAR desktop. desktop Když jsme, jsme měli zaplý top, tak vidíme, že tu máme zaplit VAR desktop. Teď se nám ukončil top, takže nám to zamrzlo na posledních číslech nebo ne zamrzlo, ale prostě se to ukončilo, takže výpis je toho, co tam bylo naposled. Takže var desktop a zabijeme var. A vidíte, ikonka nám tu zmizela vajru. Var je mrtvý. a zabili jsme všechno. Je to ideální, když by se vám něco zamrzlo nebo něco takového, měli jste s něčím problém, což se mi moc nestává, ale kdyby se vám něco stalo, tak kill all, napíšete název, po případě kill all a hodíte to na devítku, což většinou taky funguje. Takže tak. co by se vám ještě mohlo hodit, mohlo by se vám hodit třeba, kde je zrovna přihlášení, přihlášený, což znáte doktor Hu, tak napíšete jenom Hu. A vidíme James Hedr v tolik a tolik, můžeme se podívat, jak dlouho jsme na počítači. A vidíme, že jsme na počítači. 9 hodin můžeme si to hodit ještě uptime a zkusíme co tam dáme stečí h tam napsat? ne ne počkej Jo, p. Ale my to máme vlastně option, nám to tu vypsalo dole, takže OK. Up uh, uptime, není to parametr H, je to parametr P. Ne, nemanuál. <laughs> tak. A máme tu napsané up 17 hodin a 30 minut. Ježíši, to je krása. 17, 29. Jo, jo, jo. Jasně. 950. Jo, jo, už tomu rozumím. <laughs> už tomu rozumím. Uptime. Když jsem tu měl jenom uptime, tak samozřejmě mi to vypíše, kolik je zrovna hodin a jak dlouho. A druhé číslo je, jak dlouho je přihlášený. A poslední je počet uživatelů, OK. A nebo chcete vědět, kdo se přihlásil kdy? Takže napíšete jednoduše. Jednoduše napíšete last. Last. A, a dáte si vypsat všechny uživatele, kteří se v poslední době přihlásili v počítači. Last. A máme tu krásně všechny vypsané. Uh, máme tu systém boot tedy, kdy, kdy, se tedy spustil systém, ale máme to, se, máme to seřazené, jak vidíte, čísla mej, takže tu máme seřazené, takže to musíte číst od spodu. A mám, mám tu dva uživatele, jeden se jmenuje Pohrobek a druhý se jmenuje James Hedr. Takže tak. A tady máme, a potom přišel boot systému. Znovu přihlášení tedy vypnutí, a potom jsme to někdy zapli počítač, takže to je vždycky oddělené, Re reboot vlastně mezi těmi přihlášeními. Takže kdyby, já nevím, jste měli, vy jste měli počítač, a potom tam třeba pustili nějaké dítko, a to mělo svůj vlastní účet, mělo by své heslo, že jo? A taky by se mohlo používat počítač a vy byste mu třeba zakázali na týden počítač. A chtěli vědět, když jste třeba zrovna, já nevím, v práci nebo tak, tak jestli dítko se náhodou po tému, když jste nebyli zrovna u počítače, tak jestli se náhodou dítko po tajmu nepřihlásilo, a ne, ne, nebrouzelo po netu, nehrálo hry pod svým uživatelem, tak si jednoduše dáte vypsat, já jsem takový hajzl, tak si dáte normálně vypsat last a, a vidíte, kdo kdy byl přihlášený a můžete pak ještě vypsat last parametrem A a máte tam ještě více detailů. A no prostě můžete zjistit, jestli dítko porušuje váš zákaz nebo neporušuje. Problém by byl, kdyby dítko znalo heslo k vašemu uživateli, takže, byste si, takže pak byste si to museli kontrolovat podle času, kdy se to stalo, což tu taky máme, takže víte, že jste určitě v nějaký čas nebyli v přihlášení a ono by to tam bylo, což by byl ještě velký problém, tak byste se museli zeptat dítka, jak to, že zná vaše heslo. Ale každopádně si můžete vypsat, vypsat kdo byl poslední přihlášený, což si můžete tak kontrolovat, jestli váš zákaz neporušuje dítko. A já jsem takový hajzl, já bych neměl raději rodičům, Děti by měly mít právo podvádět své rodiče a měly by mít právo se přihlásit, když rodiče nejsou doma. Nezakazujte dětem počítač. Počítač rozvíjí osobnost. OK. <laughs> tak jo. Tak to už jsme měli. Pokud jste se něco dozvěděli, je to super a zatím se mějte. Ahoj.